Ukončete prosím nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Stodůlky. Stodůlky. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Luka. Luka. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Lužiny. Lužiny. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Hůrka. Hůrka. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Nové Butovice. Nové Butovice. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Jinonice. Jinonice. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Radlická. Radlická. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Smíchovské nádraží. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Smíchovské nádraží. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Anděl. Anděl. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Národní třída. Národní třída. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Můstek, přestup na linku A. Můstek, přestupní stanice.
Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Náměstí Republiky. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Náměstí Republiky. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Florence, přestup na linku C. Florence, přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Křižíkova. Křižíkova. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Invalidovna. Invalidovna. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Palmovka. Palmovka. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Českomoravská. Českomoravská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Vysočanská. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Vysočanská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Kolbenova. Kolbenova. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Hloubětín. Hloubětín. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Rajská zahrada. Rajská zahrada. Vystupujte prosím vpravo ve směru jízdy. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Černý most. Černý most. Konečná stanice. Vystupujte prosím vpravo ve směru jízdy. Terminal station. Please exit the train.